tiskové konferenci pojednání rady města, 33. schůze rady. A začnu bodem, hned takovým zajímavým, který půjde do zastupitelstva města. Určitě si pamatujete na loňské zastupitelstvo, jedno z prvních, kdy zastupitelé požadovali navýšit jejich odměny, že se jim zdají velmi nízké. A rada města si udělala takový přehled z jiných měst, kolik berou zastupitelé, radní a členové jednotlivých výborů a navrhuje zastupitelstvu nějaké částky. Zastupitelé samozřejmě je můžou zvednout, snížit, nesouhlasit a bude to na 25. února na zastupitelstvu předloženo. A tak o kolik si teda zvýší ty platy? To nevím, to záleží na nich. Jaké jsou možnosti? Tak možnosti jsou veliké, a když vám třeba řeknu jenom, z čeho jsme vycházeli, tak jsme vycházeli z podobných měst, jako je třeba Velké Meziříčí. Když vezmeme třeba Chotěboř, u nás zastupitel má 600, člen rady 2600 a předseda výboru 1900, tam se to sčítá. 600 a 300 za předsedy. Když jmenuji Chotěboř, člen zastupitelstva má 1000, člen rady má 4000, předseda výboru má 2000. Když vezmeme podobné město Bystřice, člen zastupitelstva má 1500, člen rady má 5000, předseda výboru 2500. O Třebíči mluvit nebudeme, tam mají radní 10 200, ale oni jsou v jiných tabulkách, protože se to počítá do 10 000, pak do 20 000 a samozřejmě pak je to nad 20 000, tam ty částky jsou úplně jiné. Moravské Budějovice, ty využili snad skoro až tu nejvyšší částku, zastupitel tam má 1974, člen rady 7897, Nové Město, zastupitel 1000, člen rady 4000, člen výboru 1900, Humpolec, podobný nám, 2353 zastupitel, člen rady, tam je úplně plná ta částka, která je ve velikosti města podobného našemu, takže Humpolec má přes 10 000, takže ta částka je 9413 člen rady. Předseda výboru 4707, předseda komisí 4707. Humpolci využili úplně ty nejvyšší částky, které jsou možné. Havličkův Brod není nám srovnatelný, jen tak Žďár třeba, ale ten nám taky není srovnatelný, ale je nám blízký. 2569 má zastupitel, člen rady má 10274, předseda výboru 5137, předseda komisí taky 5137. My podáváme návrh někde ve středu těchto částek, nejsme na těch nejvyšších a myslím, že záleží na zastupitelích, jakým způsobem si to oni navýší. Já jsem řekl zastupitelům, právě to jsem možná měl říct na začátku, a to jste určitě slyšeli všichni, kdo jste kdy na zastupitelstvu, vy určitě, že pokud při tomhle, když tenhle návrh tam padl, že pokud si navrhnou jakoukoliv částku, že já jako starosta ji podpořím. To jsem řekl těm zastupitelům tam přímo na místě. Takže taková částka, která bude navržena, dojde k nějakému kompromisu, já jako starosta jim ji podpořím, ať jakákoliv. A pak budou politici víc pracovat pro město, když je fakt vyšší plat. Tak oni pracují, dostají třeba tak, ne? Já se zeptám možná, no. Tak jako byl dvě, ale to je za měsíc nebo za zasedání? Za měsíc. Nebo ročně? Za měsíc. Tohle jsou měsíční. Vy byste to chtěl za zasedání, to by se zasedalo i mrvére každý den. To nemůžete dát za zasedání, to by byla funkce každý den. Ne, tak já jsem zapomněl to říct, je to pravda, že jsem měl říct, že to je měsíční odměna. U některých výborů, některé města, když jsem se tam díval, mají třeba hodinovou taxu 400 korun za hodinu. Komise nebo výbory. Ale určitě ne, samozřejmě radní nebo zastupitelé, to by ty zastupitelstva mohly trvat do rána. Takže když projde ten třetí návrh, tak zastupitel bude brát nově kolik? Řadovej, obyčejný? Já nevím, kolem tisíce.
za 600. My nejsme, že bychom navrhovali, a to záleží na těch zastupitelích, ti si to budou muset upravovat. No jo, ale kde jsme proti těm jiným městům? Úplně někde jinde. Jako 600 korun je, a trvá to už mnoho let. Nedivím se, že ti zastupitelé, když ví oni tyhle čísla, protože si je zjišťovali už minule, tam to tam četli, když ví, kolik berou v jiných městech, tak se nedivím, že se proti tomuhle... Hlavně, aby zvedli výkonnost o 30%. Tak to už je druhá věc. Do toho tam jste, abyste se jich zeptal. Tohle, co je teď, ano, je, souhlasím. Tak, další bod, prodej bytové jednotky, je to na ulici Hornoměstská, dáváme tam byt, který nám byl vrácen na minulém zastupitelstvu, byl schválen, ale ten majitel nám to, nebo ten zájemce o ten byt nám to vrátil, že to nekoupí nakonec, takže jsme znova vypsali výběrové řízení na tenhle byt, a je tady uchazeč, který nabízí 1 980 873 za tento byt. A který byt to je? Je to na Hornoměstské 13 stavby, kde potřebujeme ještě, myslím, dva byty prodat. Je v těle typově 1 plus 1, 2 plus 1, 3 plus 1? To se teď dívám a myslím, že to je 3 plus 1. A adresa? Hornoměstská ulice. Je to byt Hornoměstská 103/10. Tak, pak rada projednávala stanovení nájemného za užívání nebytových prostorů. Zvolila variantu číslo 1, navýšit nájem o inflaci 2,8%, kromě nájmu našich příspěvkovek, co jsou třeba základní umělecká škola, technické služby, SROčko, sociální služby, zkrátka příspěvkových organizací. Takže jsou to prakticky podnikatelé, kteří mají, ono už není tolik, kteří využívají městské prostory. Jinak, když se vrátím trošku do minulosti, tak poslední nájem byl zvýšen v roce 2017 o 0,7%, v roce 2016 o 0,3% a předtím v roce 2011 o 1,5%. Jinak to nebylo za tu dobu zvednuto. Pro nájem zkušební plochy je to ten náš nový areál, kterou máme cvičiště. Samozřejmě autoškoly, takže máme zde žádost, je to každý rok, začátkem roku. Tři majitelé autoškol požádali o pronájem, platí za to jednotnou částku, která je ve výši 9 000 korun. Není to na celý rok, je to jenom na sezonu, protože v zimě to nevyužívají. Ta sezona trvá od dvě. No tak to tak je, bychom mohli... Já jsem viděl včera, tam čekali v autoškole, tak já nevím. Já myslím, že autoškola jezdí celý rok. Ale v zimě tam nejezdí, hlavně jde o motorky, které tam jezdí a ty tam v zimě nejsou. A když je zima a je 10 nad nulou. Zima je, až pokud nezačne jaro. Dodám ti to písemně, jo. Do prvního jarního dne je zima. Už to máme. Od 14.2. do 31.12. No, skoro rok. To je skoro rok. Takže leden a půl únor. Takže 14.2. až 31.12. Můžete jak už to vidět, jak dlouho trvá fotbal na cvičišti. To je podstatná informace. Pak je zde návrh do zastupitelstva. Rada města doporučuje zastupitelstvu města od 1. května zřídit příspěvkovou organizaci Sportoviště VM. K tomu nám řekněte něco víc, to jako vůbec to bylo v takovém utajení, že o tom nikdo nevěděl a najednou se to vymyslel.
vymyslel a tak povídejte. Tak bylo to samozřejmě už několik let se o tomhle bavíme, protože nám přibývá sportovišť. Na některé dotace my nemůžeme použít, že údržbu nám na nich dělají technické služby. Museli jsme to z technických služeb převést pod město. Nesmí to vykonávat žádná takováhle složka a je těch dotací čím dál víc. Tímhle řízená, nechtějí změnit, někdo to vymyslel na MŠMT. Pan Hnilička zatím asi nechce měnit pravidla hry, tak je to jeden důvod byl hlavně dotace a pak, aby se sportoviště dali pod jeden odbor a už měli svého takového pána, který se bude o všechny sportoviště, dětská hřiště a tak dále starat. A pánem jeden odbor. Bude to příspěvková organizace. Šéfovat zatím je navržený pan Vidlá, který to dělá a mělo by tam být 5 zaměstnanců. Samozřejmě, že... Pane Vidláku, že se zvyšší plat, někdo je jako zvyšší funkci. Můžu vám říct, které sportoviště v této době budou od 1. května převedeny pod tento orgán a od příštího roku tam budou další, které se pomale budou k tomu chystat. Přebírat bude tento odbor zimní stadion, fotbalový stadion, hřiště s umělým povrchem za umělka na ulici Školní, letní koupaliště, hřiště disc golf, hřiště disc golf Školní, Kunčovec, teda bych řekl přesně, areál Zdraví u Světlé a dětská hřiště Čermáková, Čechová, nad Jordánkem, Hornoměstská Nová, Bezručova, Sluneční, Oslavická, zkrátka všechny. A dokonce do toho zařadíme po souhlasu s místními částmi i některé hřiště v místních částech. Bude to někde vyvěšený, pomohli bysme seznam těch sportů? No, sportů. Určitě. A od příštího roku tam samozřejmě přijdou další, které ještě tam nejsou, protože není tam dopravní hřiště zatím. A to se tam zatím nezařadilo, protože tam to není ještě nějak domluveno, uzavřeno. Je tam dopravní hřiště a jsou tam pak tenisové kurty, tak se to musí nějak sjednotit pod nějaký jednu složku. Teď to má pod sebou druhá základní škola, to dopravní hřiště, který tam realizuje. A pak tam není ještě, což tam bude převedeno od toho 1. asi ledna, ty tři hřiště, které jsou naproti zkoušku. Ty tam zatím ještě nejsou. Ty tam zatím ještě nejsou, aby dojela prakticky ta smlouva, která je s druhou základní školou, kde se nám o to stará druhá základní škola. Já se zeptám, a budou to stíhat technické služby nebo budou navyšovat? Technické služby vůbec s tím nebudou mít nic společného. To bude samostatná jednotka z technických služeb, budou vyčleněny, prakticky i majetek z technických služeb bude převeden, který patří pod tyhle hřiště, pod tohle sportoviště. Oni ten odbor nebo ta příspěvková organizace může požádat nebo si objednat u technických služeb nějakou práci, kterou sami třeba nebudou zvládat. Ale jinak ji budou dělat kompletně sami, budou mít na to zařízení. Samozřejmě město bude nějaké věci odkupovat od této příspěvkové organizace. Zas na druhou stranu sníží se finanční prostředky technickým služeb, protože mzdy, které budou přecházet z technických služeb, ti lidé dělají teď na technických službách, všech těch 5, tak budou převedeny po tohle sportoviště. Takže se na tom pracuje každý týden a furt se to nějak dolaďuje. Když už se doladí jedno, tak se pak dolaďuje druhé, účetnictví a tak dále, aby to všechno od 1. května bylo nachystané. Je možný, že ještě mezi tím bude docházet nějakým doplňkům a tak dále, ale od 1. ledna chceme, aby tam spadly už všechny ty sportoviště a už to jelo. A roční rozpočet té organizace sportoviště? Tomu přijdu. Jo. Rozpočtové opatření tam bude. Já se zeptám, kde bude sídlo? Sídlo bude na pan ředitel bude mít sídlo na zimním stadionu v kanceláři, která tam teďka je, sídlí tam, myslím, pan Juda, který opustí tuto kancelář a tam bude sídlo. A už to pan Juda ví, že opustí kancelář? Určitě. A říká vám to něco? Nevím, nemůžu dopředu se držet. On tam byl pro nájmu. On tam byl jako prodejnu těch sportovních. Jo. Tak, další materiál, zapojení účelových transferů, to jsou materiály klasické, které tady jsou, je to dotace pro městskou knihovnu,
a dotace pro základní školu Oslavická, je to krajská dotace. Ty taky dojdu potom, abyste věděli, kolik je to peněz v rozpočtových opatřeních. Tak, rozpočtové opatření, demolice trafostanice, víte, která to je? Je to pod Floridou, sem k městu, taková ta vysoká nevzhledná budova. Vyčlenujeme na projektovou dokumentaci 33 500 a chceme tu budovu zbourat. A časový milníky, to znamená, teď bude dokumentace a bourání během jara? A hned se udělá soutěž a zbourá se to. Čili to co nejdřív. Kde traf postanice je přes? Pod Floridou. Takový to vysoký. Jo? Jo, taková budova vysoká. Ano. A pod tím je ještě, když se ty budeš dívat od sebe, tak no. Uvidíš, že tam je pod tou trafostanicí ještě taková jakoby budovička. No to vím. Ta zůstane vím. Zatím, protože nechceme, aby ten svah ujel. Zatím bouráme jenom to, co je nad, zároveň s komunikací Třebická. To znamená takový ta budova velká. Někam může ujet svah? Nemůže ujet svah, protože tam ta budova zůstane. To už tady jednou bylo. To tady bourala jedna budova a bylo nám svah. Protože je ve špatném stavu, krytina je špatná, zatýká, tam nechceme do toho už investovat žádné peníze, protože to k ničemu neslouží. Tak, rozpočtové opatření další. Byli jsme osloveni Třebíckou nemocnici o nějaký příspěvek na nějaké vybavení nebo samozřejmě zdravotnický materiál a rada města ze svých darů vyčlenila 5 000 korun pro Třebíckou nemocnici, tak jako v loňském roce. Tak myslím si taky, že to má. Takhle rozhodla rada. Je možné, že třeba zastupitelstvo někdy řekne, že chce větší částku dát. Tak další materiál, který jsme neschválili, a je tady žádost o poskytnutí daru příjemci mašinu statek, památník třích odbojů, je to někde u Kolína, v Lošanech. My tady máme dost svých takových, který se nás týkají přímo, takže rada města tohle nedoporučuje. Byl někdo pro, že se do Lošan pošlou peníze, nebo to ne. Byl někdo vlastně proti? Všichni byli proti. Byli všichni proti. Jejich plošně, a jako těch žádostí je mnoho. To nejsou jenom oni. Je to blíž k ním, že jo? No, co říkám, nechce to ochutná, ale to nemůžeš vidět. To musíte v ní sám a nezkoušejte uplácet tiskovou mluvčí jako vákovkama, jo? Jako už tady byly vaše defička. Další materiál je tady rozpočtové opatření příspěvek svazku. A je to 1 000 000 a je to na rekonstrukci vodovodního přivaděče. Na, dá se říct, z Očírny k ulice Františkov. Jsem se do toho trošku zamotal. Je to pod možným stojícím mostem. Týká se to samozřejmě obchvatu jihovýchod. Pod tím mostem je vodovodní potrubí, které se musí přeložit. Já se zeptám, ten obchvat už to nějak kraj řešil, nebo už máte nějaké zprávy? Podle informací kraj zadává projektovou dokumentaci. Další. Takže všechny která bude provádět. Nejsou všechny pozemky vykoupeny, to už je na kraji, teď záleží na kraji. Chybí tam podle mě 3 garáže a 3 pozemky, které budou muset kraj buď vyvlastnit, nebo se domluvit s majiteli, že jim třeba za to dá víc. A teď už je to na kraji, protože samozřejmě územkem to pro nás skončilo. Tak, pak je tady další rozpočtové opatření, dotace Horáckému hokejovému klubu a je to na nákup dresů. Mladí hokejisté jedou do Francie na turnaj APH 2020, který se koná 17. až 19. 4. ve Francii. Mezinárodní žákovský turnaj. Loni tam byli a
jsou prakticky tento tým je složen z francouzského a českého oddílu. Je to takový společný tým a loni to vyhráli. 20 tisíc. A chtějí mít, aby měli už svoje dresy na to. To už je, když budou mít nový dresy, tak to vyhrájí duplovaně. Určitě. Bude tam znak města nebo ne? Ano. To bylo v té žádosti i uvedeno. Rozpočtové opatření další a je zde žádost spolku Lezu v mezu na 50 tisíc, poskytnutí dotace příjemce a je to dotace na pořádání 6. ročníku lezecké sportovní události, které se týkají na Flejtovém kopci. Rada města a sportovní komise se k tomu vyjádřila negativně, nedoporučuje, takže rada města využila samozřejmě náš poradní orgán sportovní komise a nedoporučuje to. A kdo by měl být ten příjemce? Vy nevíte, kdo by měl být? No, já si to myslím, ale... Určitě, pan Celaš je... Milan Celaš, předsedou spolku. A ani korunu nešlo by poslat v tom pěti? Nedoporučili žádné peníze, takže my jsme to podpořili, takže nedoporučujeme žádné peníze. Čili kdyby sportovní komise doporučila, tak rádi... Tak bychom se... Čili zákony... Nemusí. Zákony je, musí to někdo poradit, doporučit. Bez doporučení nic nedostane. Tak, pak je tady materiál, který byl stažen, ale já vám ho řeknu. Římskokatolická farnost nás požádala o částku 250 tisíc. Na opravu varhan v kostele. Rada města ještě chce k tomu nějaké informace blížší, proto jsme to stáhli a zařadíme to na příští radu. Pan děkan nám přijde něco ještě osvětlit k tomu více. Je tam nějaký celkový rozpočet? Je tady celkový rozpočet. Celkový rozpočet je tady 800 tisíc. 800 tisíc. Náklady na opravu jsou odhadnuty odbornou firmou přes 800 tisíc. To je v té žádosti. Pane starosto, radní jsou tomu řekněme příznivě nakloněni, že by se poslali peníze na opravu? Tak zatím jsme až takhle to neprobírali, protože chceme od pana děkana, aby nám to vysvětlil. A vy jste příznivě nakloněni tomu, že já se tomu nebráním. Určitě ano, jestli 250 tisíc nebo jinou částku, to je věc potom nějakého jednání. Že třeba víc, by se poslali. No, tak víc asi ne, oni žádají o 250. Ale jen pošle půlku, 400. Jo. Tak, rozpočtové opatření další, je to dotace pro gymnázium, který je samozřejmě z rezervy dotace mimo grantové programy, 20 tisíc, vždycky, každý rok, jak hotelová škola, tak gymnázium žádají. Letos to podali trošku později, a tak jsme to zařadili do rady. Doporučujeme zastupitelstvu tuto částku schválit. Je to do zastupitelstva, pak je zde druhá do zastupitelstva a je to žádost T.J. Březejc na turnaj v Buče. Takže tam taktéž rada města doporučuje zastupitelstvu 20 tisíc, tak jako každý rok schválit. Pak je zde nová žádost a je to dotace pro spolek Junák, český skaut Velké Meziříči, kteří chtějí budovu, kterou v loňském roce zakoupili. Oni prakticky požádali nás o 10 tisíc, rada města doporučuje zastupitelstvu a jejich účel je, že chtějí opravit tuto budovu a žádají nás nějakou částku, která by jim v tomto pomohla. Neil Junák je zvláštní organizace, která nejde zařadit ani do kultury, ani do sportu, takže z grantových těchto systémů to nejde, takže to musí být samozřejmě z těchto peněz, to jsou mimořádné dotace. Jinak by samozřejmě bylo lepší, kdyby žádali do grantu, kam teda nemůžou. Pak je tady další rozpočtové opatření, dotace pro svaz žen, 8 tisíc jako každý rok, rada města doporučuje zastupitelstvu schválit. Pak je zde další rozpočtové opatření, ale to je pouze
zařazení částek na správné na jednotlivé paragrafy. Týká se to ulice Podstrání. Částka je vysoutěžená 9 milionů 700 a rozděluje se na 5 milionů 900 na komunikace, 1 milion 800 na paragrafy 22.12, paragraf 22.19, 1 milion 800 na chodníky, paragraf 36.31, 500 tisíc veřejné osvětlení a paragraf 37.45, veřejné prostranství 1 milion 500. Celkově je to 9 milionů 700. Tato částka byla v základním rozpočtu schválená, pouze se rozděluje do těch paragrafů. Tak já se zeptám, na kolik nás vyjde celá ulice Podstrání? Vysoutěžená je na 9 milionů 700. No, spokojený, spokojený, nebo nejnižší, dražší? Ne, ale tak už je tam něco hotového, že jo? Tak teď jako za 400 metrů. No tak... Zatím je, se bavíme o této části, o jiné ne. Nic nevím o tom, že by nám někdo podal nějakou žádost o navýšení nebo více práce. To tady zatím není. Rozpočtové opatření, podíl města na obnově fond Vysočiny, kulturní památky, je to dotace na kulturní památky, 175 044, je to podíl města k této dotaci, 10% a je to vlastníkovi na ulici Novosady. Číslo domů vám asi řeknu, majitele ne, 1156/63. Je to kulturní památka. Které místě to je? To je tam ten na rohu, nebo to je? Musíš to najít, no to určitě ne. To není tam ten? Ne, ne, určitě ne. Zborcenina, která to tam jízdí. To nevlastní žádný takový člověk, co tady je uveden, nebo takový manželé. Ale když si podíváš, kde to je, tak to určitě bude vidět. Pak je zde rozpočtové opatření, které se nám zde opakuje, a je to pro Sáru Strnadovou, 20 tisíc. Ona žádala, rada města doporučuje zastupitelstvu 15 tisíc, tak jako to bylo v minulých letech, nebo v roce 2019. Zastupitelé to můžou samozřejmě zvednout. Ano, ano. To je na co, na nějaký turnaj? Ne, tak na její, závod, na její prakticky, ona jezdí nějakou ligu. Dobře, to bude být menší špatný. Finanční příspěvek na závodění snowboardu sezonu 2019-2020. No ale pane Frosto, když jí dáte mít, tak je tak ona bude mít menší špatný úspěchy, jako to... Nebude, nebude, ona zažene. Ona zažene sponzoru. Proč žádá o vybavení nebo to tady není 2019, 2020. To je sezona. 2020. Právě. Tak 2019 už prostě proběhlo. A ty náklady v roce, ty, ona bere jako sezona, tak ta se tak bere, protože se bere od podzimu do jara. No. Takže samozřejmě 19 začíná, ale ta hlavní sezona probíhá v roce 2020 v zimě. Pokud v prosinci, ale ona jezdí do zahraničí, tak jezdí v prosinci. Je to sportovní komise, se o tom bavila, doporučila to a s tím, že na příští rok by chtěli vyčlenit nějaké finanční prostředky jednorázově, řeknu příklad 100 tisíc a veškeré tyto žádosti by se musely do toho vlést. A těch je 10, udělat tam strop ty částky, která by nepřesahovala a ta rada už by to měla jednoduchý, oni by doporučili 5, 10, třeba strop by byl 15 nebo 10, já nevím, to jak se dohodnou, ale budou to přehodnocovat. Bavili jsme se o tom, protože tady máme zástupce, který z rady chodí na sportovní komisi a bavili se o tom, že to takhle zkrátka se dělat nedá. Je to takový nepoměr, když třeba sportovní dostal Pavel Zacha, který vlastně měl nakročovaný manager a hlavně těch, tisíc, tak jako se tam komisi teda požádali jednotlivě takhle všichni. Takhle jsme to taky, taky jsme to komentovali. Komentovali jsme to tady taky, že tady jsou další, a já nechci jmenovat, ale my jsme tady jmenovali na radě, kteří taky jezdí po Evropě závodit. Jsou to třeba sourozenci, a i nebudu jmenovat. A nemohlo by ti v Kolamučí poslat ten seznam na občasní, že bychom opublikovali seznam úspěšných sportovců, který jsou městem placený a
Já totiž tu flešku ani neznám, když je v ní v mobor, tak tyhle ty další. To chyba, kdybyste... Ona byla na olympiádě. Ona byla na olympiádě. Ona byla na olympiádě mládeže ve Švýcarsku, kde skončila šestá a v jedném závodě sedmá po zranění, které měla asi 3 měsíce. Takže dopadla velmi dobře. Vidíte. Kdybyste více se věnoval sportu než politice, tak byste ji znal. A jdeme dál. Pak je zde zvýšení příspěvku na provozávazného ukazatele, na platy, a je to městská knihovna. V době, kdy dávali požadavek na rozpočet města, samozřejmě nebyla vydána novela nebo katalog prací, a právě se to týká městské knihovny, takže je tady zde navýšení z neúčelové rezervy 125 tisíc. Zvýšení příspěvku na provoz pro městskou knihovnu, úprava platů. Tak a teď docházíme k tomu zřízení příspěvkové organizace sportoviště. Příspěvek na provoz od 1.5. do konce roku, protože to začne od 1.5., takže po všech těch samozřejmě diskuzích a tak, jak to i technické služby, za kolik to dělali pro ty sportoviště, je vyčleněno z přebytku roku 2019 3 miliony 190 tisíc. Uvidíme. A příští rok to bude určitě víc, protože to začne od ledna, ne od května. Já se zeptám, na co přesně to je členěný, jako na platy nebo... Na všechno, aby tam organizace... Je to na provoz, na platy, samozřejmě, jsou v tom platy, provoz, tady je to rozpitvaný do tabulek. A kolik je tam lidí teda? Mělo by tam být 5 zaměstnanců. Vedoucí 4. Tak odbor školství sportu, ředitel technických služeb, paní místostarostka, tajemník, já jsem u toho seděl, pan Minář, ano, ano. To tady nevím, jestli je napsáno, ale vím, že pan Stupka, dokonce si to nevím, Humpolec. Nechci vám lhát, ale pan Stupka by vám to určitě řekl. No, to je, ano. Soukromá firma. Tohle je soukromá firma. Podle mě. Ne, sporty si městské ještě. Určitě. Nejsem si jistý teda. Fakt si nejsem jistý, jestli to. Tak, pak je zde další materiál. A to je pouze rozbory hospodaření místních částí. My to bereme na vědomí a doporučujeme zastupitelstvo města to schválit. Hospodaří všechny části dobře. Ano, dobře, šetří si. Tak, teď je tady materiál, který vás určitě zajímá. To je přebytek hospodaření 2019. Volné zdroje k rozdělení pro rok 2020 jsou 44 milionů 409. Víte dobře, že v základním rozpočtu už byly použity peníze na rozdělení. A já vám teďka řeknu, kam tyto peníze všude půjdou. Byste měli trošku, nebo kam jsou navrženy. Oprava chodníků 2 miliony 500, ale tam samozřejmě už v základním rozpočtu byly nějaké peníze, takže se to bude navýšovat o to. Oprava zdi ulice Vrchovecká 280 tisíc. Rekonstrukce tenisových kurtů, projektová dokumentace 300 tisíc. Přechod ulice Vrchovecká, projektová dokumentace, realizace 300 tisíc. Jsem tam, kde by to mělo být, ten přechod na Vrchovecké. To ti musím zjistit, protože v této tabulce to takhle... No, mělo by to být podle mě, protože se tam bude posouvat. Mělo by to někde být před Vaverkovou hospodou. Kolem Vaverkový hospody někde. Kde by to mělo přecházet na druhou stranu, tam chybí přechod v té oblasti. Tak, pak je zde 3 miliony 800 tisíc, který se převádí do komunikací, další peníze.
havaria opěrné zdi bez děkov, projektová dokumentace 185 tisíc, prodloužení VO poštovní u jídelny. A měli jsme tam stížnosti, že tam nesvítí večer žádné světlo, když se schází ty schody dolů kolem jídelny a vůbec celý ten prostor, takže 150 tisíc. Rozšíření nového hřbitova 500 000. Úprava přechodu ulice Jihlavská 100 tisíc. Úprava chodníku před zastávkou na ulici Zahradní, to všichni znáte, jak to tam, ta zastávka je tam u rodinného domu, prakticky skoro u vchodu, takže občané si tam stěžují, že tam ten autobus skoro nechce zastavovat, protože stojí v silnici, takže na to je vyčleněno 180 tisíc. Podíl města na dotaci na památkách navýšení o 100 tisíc. Tak a teď zde máme školské věci. Oprava střechy ulice Mírová, mateřská školka, zateplení 650 tisíc, dvozvuk a výměna osvětlení tělocvična ze Škomenského, kde jsme včera s celou radou byli na návštěvě. To znamená, že jsme prošli Komenského, prošli jsme jídelnu a byli jsme na první základní škole Sokolovská dopoledne. Celá rada se tam byla podívat a právě některé problémy jsme tam s panem ředitelem řešili. Tohle je jeden z nich. Takže 1 750 000, projektová projekt dostavby knihovny 1 000 000. Rada navrhuje, aby se udělal projekt už konečně na knihovnu. Pokud bude nějaká dotace, tak by se šlo do realizace. Úprava areálu padlých na hřbitově Karlov k 75. výročí 1 600 000. Tady už prošlo výběrové řízení. Vydání publikaci pověstí Velké mezeříčí, bude vydána kniha 70 tisíc. A teď jsou tady právě to sportoviště, ten odbor sportu, 3 190 tisíc a zřízení opravy náhrady, náklady hrazený městem, 500 000 ještě k tomu se přidává. Územní studie SWIT, kterou si odsouhlasilo zastupitelstvo, 1 000 000 korun. A neúčelová rezerva, zbytek těchto peněz se převádí do neúčelové rezervy a je to částka 26 254 343. Takže přes 26 000 000 se dává do neúčelové rezervy a jsou to peníze, které můžou být použity buď na výstavbu, přestavbu internátu na domov se zvláštním určením, kde v této době se dokončuje projekt a budeme žádat o dotaci a jiné věci v tomto městě. Já se zeptám, kdy jsou vyčleněny nějaké prostředky finanční na úpravu svitu, tak jestli už Lidl jako se nějak rozhodl nebo se nerozhodl. Materiál bude samozřejmě na 25. února na zastupitelstvu, protože Lidl požádal město, zda chceme, nechceme, souhlasíme. Takže rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit spolupráci města Velké Meziříčí by to mělo být, se společností Lidl Česká republika, nárožní a tak dále, Praha. Oni požádali ve svém dopisu, kde tady mají, zda chceme spolupracovat s Lidlem nebo nechceme spolupracovat. Jejich spolupráce je tady nabídnutá, 50% neboli do výše 8 000 000, třeba na realizaci mostu. A ta spolupráce bude určitě samozřejmě s Lidlem ještě řešena. Takže jde to do zastupitelstva. Musí to schválit zastupitelstvo. Radní to doporučili jednohlasně. A je možný, že v zastupitelstvu nebudou hlasy? To vám neřeknu. To vám, pane Mareš, neřeknu, protože každý zastupitel má na to možná jiný názor. Ne každý, ale nevím, jak bude opozice hlasovat. Koalice se na to rozhodla. Čili koalice by to měla odhlasovat. Koalice by to měla odhlasovat a samozřejmě záleží potom na vyjednávání, které budou probíhat. Takže to znamená, pokud jste se rozhodli, že budete spolupracovat a souhlasíte s ústem, tak tam bude Lidl?
To zatím takhle nezaznělo, že souhlasíme s Mostem. My jsme pouze se vyjádřili, že chceme spolupracovat s firmou Lidl. A teď budou teprve ty body, ty spolupráce upřesněny s firmou Lidl přímo. Mm. Takže nějaké jednání musí proběhnout. A jiná varianta není dobře? Že bychom nesouhlasili, my nenavrhujeme nesouhlas. Souhlas. Oni se nás tady zdá. Souhlasíme nebo nesouhlasíme. Ale bavíme se pořád o areálu. Ano. Víme, že je vyčleněno 1 milion na územní studii. I ta územní studie může do toho něco říct, která bude vypracována. Ještě k těm rozdělování rozpočtového přebytku v Profinfi už opozice formulovala nějaké požadavky na porcování medvěda nebo na to, co by chtěla použít, přihlédla k tomu nějak rada, nebo některé ty požadavky opozice prošly nebo neprošlo to jako ano? Já si nejsem vědom, že by úplně nějak tak chtěli něco velkého. Myslím si, že tam je zařazeno vše, co jsme nějakým způsobem zvážili tam dát. A je tam ještě ta rezerva velká, těch 26 milionů, plus neúčelová rezerva 5 milionů. A tou rezervou může disponovat zastupitelstvo nebo rada? Jde samozřejmě o neúčelovou rezervou může samozřejmě do 500 tisíc samozřejmě může určovat rada. Výzva k rozhodnutí zastupitelstva města na řádném zasedání 17.12., kde to bylo odloženo na únorové zastupitelstvo. Tenhle dopis tam byl přečten paní místostarostkou a rada, nebo zastupitelstvo odložilo tento bod na únorové zastupitelstvo. Vzhledem k opakovaně prezentovanému záměru společnosti Lidl Česká republika a v radě města, zastupitelstvu města i pracovní skupině tímto žádáme zastupitelstvo města Velké Meziříčí o rozhodnutí o přistoupení nebo odmítnutí spolupráci se společností Lidl Česká republika. Společnost Lidl aktuálně dopracovává dokumentaci pro zahájení územního řízení na umístění prodejny na vlastních pozemcích a napojením na ulici Podstrání. Před zahájením řízení v této variantě, kterou vnímáme pro všechny strany jako ideální a ne zcela vyhovující, žádáme zastupitelstvo města Velké Meziříčí o zvážení, o rozhodnutí o spolupráci, kdy opětovně nabízíme 50% spoluúčasti na realizaci dopravního napojení celé lokality bývalého Svítu za řekou a křižovatkou ulice Novosady, jak bylo historicky plánováno a navrženo prostřednictvím mostu a navazujících komunikací. V případě dalšího do odložení rozhodnutí nebo zamítnutí spolupráce s zastupitelstvem města Velké Meziříčí jsme před zahájením územního řízení na prodejnu s napojením na ulici Podstrání. Při tomto propojení nepředpokládáme komplikace, poněvadž splňuje všechny zákonné požadavky a vyhovuje územnímu plánu města Velké Meziříčí. Rada souhlasila se spolupráci. A je do toho zapojena samozřejmě ta územní studie. Vyčleněná částkou 1 milion korun. Jak to vypadá s bioplynkou? Byli jsme požádáni krajem Vysočina, aby jsme se vyjádřili, zda chceme, aby dodělal ještě ty materiály. Můžu? Tak. No, už je to jiné, ale dva nebo tři. Program prevence kriminality ministerstva vnitra. Je to každoročně, my to využíváme, bereme to pouze na vědomí a schvalujeme aktualizovaný plán kriminality. Využíváme to na kamerový systém. Po ní ho vyhlás. Ale každý rok se musí schválit tento program. Pak je zde akce Zdravého města, který se koná Den pro ženu. Rada města s tím souhlasí. V sobotu 7. března v budově obecníku na náměstí v prostorách bývalé restaurace Obecník od 10 do 17 hodin. Členové komise Zdravého města budou pořádat malý veletrh Den pro ženy.
který se uskuteční příležitosti Mezinárodní den ženy. V sobotu 7.3. budovy obecník. Bude to pořádat samozřejmě Komise zdravého města. Myslím, vy jste v ní taky, že? Ne. Nejste? Jo, jste v kulturní. Tak a pak je zde poslední materiál, a to je rozpočtové opatření příspěvek svazku, ten vás asi moc ani nezajímá. 135 tisíc. Tak a teď ty bioplince. My jsme byli vyzváni krajem Vysočina, zda chceme v tomto řízení využít řízení, aby se dělala takzvaná velká EA. Takže jsme do toho samozřejmě v pondělí jsme jim poslali vyjádření, že město v každém případě chce, aby velká EA byla dělána. Zapojili jsme do toho druhou a třetí základní školu, kde došlo k podpisům kantorů, kteří samozřejmě negativně se tomu vyjadřují. Pak je do toho zapojen domov důchodců jako krajské zařízení, které jsme taktéž vyzvali k tomu, aby se k tomu vyjádřili. Ti dávají taky negativní stanovisko. Pak naše dům s pečovatelskou službou, který je vedle, ten se k tomu taktéž vyjádřil záporně a žádá, aby byla velká EA. Oni ho teda nemůžou žádat, ale dávají negativní stanoviska. Pak je tam samozřejmě negativní stanovisko firmy PL, co nám přišlo. A je tam negativní stanovisko, kdy občané měli možnost v prodejně kop v Čechových sadech, protože se to týká celé oblasti Čechových sadů, se podepisovat pod nesouhlasné stanovisko. Takže i tenhle nesouhlas s podpisy byl předán krajskému úřadu. A Prismian Group. Úterý. Potom proběhne takzvané veřejné projednávání, do kterého samozřejmě budou už zapojeny i firmy ve okolí. Takže no, oni se do toho zapojí. Budou se do toho zapojovat. A čím to, že je to negativní stanovisko? Protože změnili systém prakticky paliva. A z biomasy tam má být samozřejmě biologicky nějaký materiál, což je katerfilérka a takové věci. A to nějak může obtěžovat občany? Dovedete si představit, když to odváží z jatek, jak to páchne. Proto se vás ptám jako starosty. A když fouká vítr, jak se to dokáže roznášet, to já vím, o čem mluvím, protože jsem v tom oboru dělal. Na ty jatka jsem jezdil a vím, jak to tam vypadalo. A kor v letě. A nevím teda vyjádření ještě o Slavice, pak se tam vyjadřoval ještě někdo, nějaká firma, asi to byl družstvo o Slavice, já jsem to dostal v kopii na e-mail, který už dávají k tomu negativní stanovisko přímo. A to zatím nevíme, protože až to stanoví kraj, ale myslím si, že 3-4 měsíce. Pak samozřejmě při tomhle projednávání už se můžeme vyjadřovat, že to tady vážně nechceme, protože teď se vyjadřujeme k tomu řízení, aby EA velká byla spuštěna na to. A co se týče politického života, ten začíná být taky pestrej, vypadá to, že koalice nemá dostatek hlasů na ten svět. Já nevím, ale měli jsme koaliční sezení a bylo tady řečeno, že koalice má 13 členů. 13? Víc vám k tomu říct nemůžu. Jestli čili někdo, pan Rakušák je pořád v koalici? Samozřejmě, já jsem od něho neslyšel, že by nebyl. Ne, tak jsou takový náznaky, že chodí s panem jako k vám na politické jednání, pak politické jednání neproběhnou. Člověk si to čte na Facebooku, je z toho zděšenej, co se jako děje v koalici. Na Facebooku se toho napíše hodně. To je pravda. Člověk je z toho pak zděšenej a pak musí být komentář těch jednotlivých politiků, jak je to doopravdy. Protože jako na sociálních sítích jako tam to žije, tam je to jen tak, ještě nějaké otázky? Já se zeptám, tady město Velký Meziříčí, schůze rady města 29.1.2020, 80 tisíc dohoda o narovnání. Tak, já vám můžu k tomu říct, protože jsem u toho byl, v Čechových sadech vedle prodejný kop,
v loňském roce při Vykřici spadly stromy, spadlo to na majetek jednoho majitele, který tam bydlí vedle, vznikla mu tam škoda, my jsme tam byli, která přesahovala podle tohohle majitele byla vyčíslena někde kolem 150 tisíc. A došlo ke smírnému jednání, protože my jsme odmítli tuto vysokou částku platit. My jsme si mysleli, že, teda myslíme si, že ta škoda není tak vysoká. Došlo ke smírnému jednání a dohodli jsme se s tímto majitelem na částce 80 tisíc, kterou jsme mu poskytli. A šlo by to příště napsat přímo do toho nějak? Jako... Nešlo, kdybyste mohl věděl. Základem toho je, ale to, že jako šlo by to říct. Jako to... Měla, asi vám to měla paní místo starostka takhle vysvětlit. Esíčko bylo prakticky, my jsme s firmou VHS ukončili, my už s nima prakticky nepracujeme, nebo už nepracují na této stavbě. A to byly práce, které VHS neprovedla. To si myslím. Myslím si. Které měli dokončit. Ale my svým způsobem, my jsme se s nimi dohodli na tom, že práce, které nedokončili, co se týká hlavně firmy COP, to znamená brány plus plot plus úprava ty komunikace, oni vyčíslili tyto peníze, převedou na, je podepsaná smlouva, jejich souhlas, oni na to přistoupili, plus nějaká smluvní pokuta, oni platit nebudou, protože my jsme jim zadržovali 10% finančních prostředků stavby, takže z těchto, tyto peníze jim vracet nebudeme a z těchto peněz to bude takzvaně dokončený. Oni nám ty peníze, za které měli dokončit, ty poslali zvlášť, plus ještě je tam nějaká smírčí pokuta, nějaké výši. Došlo k tomu, protože oni měli 15.12. předat stavbu, my jsme neustále bombardovali, že potřeba by už to dokončili, aby dokončili ploty, protože na nás byl tlak z firmy COP, což se nedivím, a ten plot, aby se tam dokončil, oni jednou se vymlouvali na to, po druhé na to, pak že jim firma, která je, s kterou to podepsali ty vrata, odepsala, že na to nemá čas, takže jsme to s nimi ukončili a od 15. myslím do nějakého začátku ledna nám platili nějaké penalizace, které byly započteny. Teď už to dělá město, město dělá výběrové řízení na ty brány, myslím, že už tam nějaké dvě firmy se na to byly dívat a dokonce měli jsme zde jednání s firmou COP, kde jsme se jim zaručili, že dokonce nejpozději, do konce dubna, to bude dokončené. Určitě. Bude výběrová komise? Ne. Výběrovou komisi jmenuje starosta, zatím v této chvíli ještě jsme se o tom nebavili, protože do 28. února se podávají žádosti, pak se k tomu sejdeme a bude určen termín výběrového řízení a bude určena komise. Ta určena není. Důvod, proč se dělá výběrové řízení? A rada se takhle dohodla. Zhodla. K tomu bylo několik takových, já nevím, co bavíme se o tom tady možná další dobu. A třeba hodláte v tom pokračovat v tom následném trendu, třeba kdybyste vyhlásili další výběrové řízení na ředitele? Bavili jsme se o tom v radě, ale zatím jsme k jinému názoru nepřišli, nedošli. Ale já to nemůžu vyloučit. Nemůžu mluvit za radní. Jsem jeden z nich. Zatím zůstává tady u toho výběrového řízení. Pan ředitel je tam do 1.7. ve funkci ředitele a ten nový, on má taky možnost se přihlásit samozřejmě, a nový ředitel bude jmenován k 1.7.
akcie se tu město za to dostalo 30 milionů 800 tisíc, asi přibližná taková částka, my vám to pošlem přesně. V loňském roce, protože první rok jsme nedostali žádné finanční prostředky, takže od letošního roku 6 let budeme dostávat asi 4 miliony 800. Takže jako takovou částku? Každý rok vždycky takovouhle částku. A do celkové částky asi těch 31 milionů. V červnu bude první splátka. Ale ty přesné čísla vám, když tak pošle, ale na, jo, nebo tady, jo. Aby vám neříkal, ale je to taková přibližná částka, kolem 31 milionů. My Nové město a samozřejmě Rožínka to má nižší, protože měla 9%. Tak pokud nic nemáte, vám děkuji a příští bude ještě v tomto měsíci vlastně.